Ciao. Adesso si va. Prossimo video. Prossimo, poco ne chcę po prostu. Tak. Ecco, non lo sto. No. Ostatní videa, po který budou s těma brýlema, s těma kloukem. Tak. Jak? To je moje první oficiální video. Kdy si ukazuju, že? Na těch budou, že... La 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 la. Jsem narozen červenci, do toho července. A to ještě... Jo, mám svátek. Budu mám svátý. To je vše. Máme se vytočit tak 20 minut, tak přijďte. Tak. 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 Přistoupím. Počet. Opět. Tak. Píska. Jako. Píska. Takže jo. Troška udělá nějaký byl ten dobrý obče. Tak jich bude 20 a to je vše. Tak. První obličej. To už jsou. Tak, další. Další. To bylo asi všem, nevím. Dneska jsem se vrátil z Bulharska, to je moje třetí video. A